vás vítám na této přednášce na téma vztahy bez omezení. Vítáme tady také našeho přednášejícího. Je to trvalý jáhen magistr Jan Špělar. Zabývá se partnerskými vztahy. Vede projekt Jsme jedno a není nám to jedno u svatého Michala v Brně a program Svatba a co dál v Brněnském centru pro rodinu. Věnuje se také duchovnímu doprovázení. Připravuje program Modlitba ticha a od roku 1993 vede studio Střihorukí Edvard v Brně, které založil. Tak se těšíme na vaše slova a že vás poznáme ještě podrobně. Vítejte. Tak jo. Děkuji. Já bych vás chtěl na začátku hned poprosit, oni mi slíbili ty pořadatelé, že za mě někdo přijde pomodlit. Tak teď přišel Pavel Posad, ten se za mě pomodlil a teď bych ještě chtěl poprosit vás, protože nikdo jiný nepřišel. Tak jestli vy jste, kdo se umíte modlit, tak se pomodlili za mě a kdo neumíte, tak dělejte to, co dělají ty druhý, co to umějí. Jako v tichu, jenom to tak na mě puste, ať to trošku má grády a hlavně, ať je to pro vás, o vás a ty otázky vnitřní, které se budete asi stydět posílat dopředu, jak ty těla, takže byste třeba tak nějak, že bych mě to napadlo, na co se chcete zeptat všechno. Tak teďka taková vteřina, protože máme asi málo času, tak aspoň vteřinu takového působení, kdybyste to na mě pustili. O to tě prosíme skrze Krista, našeho Pána. Amen. Teď nevím, o co jste prosili, to je zajímavý teď. Trochu vzduchu. Tak jo. Vztahy bez omezení, ono to bylo takové jako redukováno, ten název. Původně to bylo vztahy bez omrzení nebo vůbec o vztazích, tak nevím, na co jste, jestli jste přišli na název, anebo jestli jste přišli na to, že jste to někde viděli na YouTube nebo slyšeli něco, tak abych vás nesklamal, bude to tedy opravdu o vztazích, o tom, jak si najít partnera, o tom, proč si najít partnera, partnerku, jestli vůbec, nejen jak se to dělá, ale jako jak máme být připraveni k tomu. Takže proč třeba spolu chodit, nebo proč někoho vůbec vyhledávat. Spíš, co potřebuji k tomu, abych vůbec mohl někoho hledat. Potřebuji být celý, potřebuji být už hotový. To znamená hotová žena, hotový muž a to samozřejmě si můžete myslet, že nejste třeba v 90 ještě, jo. Ale je potřeba jenom vědět, že v tom vztahu to základní, co nesu tomu druhému, je, že nesu já tomu druhému sebe a přijímám ho takového, jaký je. A když nevím, kdo jsem, tak si těžko můžu darovat. Já jsem taky první roky manželství si myslel, že mám tu moju, že je moja, jako jo. A pak jsem zjistil v průběhu těch prvních let, že já jsem její. A to je úplně opačný pohled. Najednou prostě jsem zjistil, že já se mám dávat, že já mám být hotový, že já mám být ten, kdo splňuje nějak třeba její představy o partnerovi, o manželovi, o otci a kamarádovi a bratrovi ve víře a tak. Jo. Takže vlastně ze začátku to bylo, že jsem já lovil, že jo? A pak jsem zjistil, že já mám být ulovený a že mám být kus, jako, rozumíte? Takže abyste byli ta správná kus a ten správný kus, tak ne klus, ale kus, tak potřebujeme k tomu dozrát. A to můžete dozrát teď, to není jako o tom, že musí být člověk starý nebo že musí něco projít. Může člověk být zralý, pokud si uvědomuje ty podstatné věci. No, a to podstatné na tom je, že potřebujete vědět, abyste byli pravdiví. To je první vstup do toho celého procesu jakoby vztahování se. Vy už vztahy znáte. Jo? Znáte vztahy s mámou, s tátou, znáte vztahy se spolužákama, se spolužačkama, s vrstevníkama, jako takový ty běžný vztahy. Máte vztahy s učitelema, s autoritou, vůči autoritě se nějak jako chováte. Samozřejmě teď už jsou rodiče asi všichni hodní, že jo, po tom, co si přečetli knížky o partnerské výchově, tak už všichni, nikdo na vás neřve, nikdo vás nebije, nezakazuje vám chodit ven a tak, ne, to už teď se neděje, ne. Takže
takže za nás to bylo tvrdší, tak třeba jsme to potom přenášeli v té své výchově. Když jsem vychovával svoje děti, tak jsem byl tvrdý stejně jako moje máma a pak jsem teprve si něco přečet a zjistil jsem, že to stejně nepomáhá, takže vlastně nejlepší je jenom být s tím člověkem, být s tím dítětem, být s tím druhým, být tam celý pro něj v tu danou chvíli. A to je moc těžký, protože jsme plní sebe a často zapomínáme na to, že tam je ten druhý, že taky třeba on je plný sebe nebo není, nebo prostě že něco potřebuje. A vlastně ten vztah, to vztahování se, tak se často připomíná svatá Trojice nebo vztah mezi Otcem, Bohem Otcem, Ježíšem, Kristem, Synem a Duchem Svatým. Takže to je naprosté vydávání se jeden druhému, odevzdávání se a přijímání toho druhého takového, jaký je zcela. Že to je naprosté přijímání a dávání. Je to pořád, a musí to být jak dýchání. Nebo jako tanec třeba, když tančíte, tak taky děláte kroky, jeden ustupuje, jeden kráčí vpřed, pak se to otočí, nebo se zatočíte spolu, ale je to vlastně vždycky stejně jako v plicích, nádech, výdech. Jo? Vesmír se údajně smršťuje, rozpíná, to je taky jak nádech, výdech, takže to je celý nějaký zamotaně podobný, jako by to stvořil jeden velký stvořitel, jakože jo, že jo, asi, ale kdyby náhodou tomu někdo nevěřil, tak se může podívat na hvězdnou oblohu a může žasnout, a když si o tom něco přečtete, tak budete žasnout ještě víc, že to fakt funguje. A nebo o těle, když někdo studujete medicínu nebo chystáte se, tak pak zjistíte, jak je to dokonalý a co se tam všechno děje. Tak já jsem holič, tak třeba v podkoží vlasovým, tak na té kůži, co máte všichni na lebkách, tak tam je 5 milionů vlasových váčků, které celý život rodí ty vlasy. A každý ten vlas je jiný. Každý tady, co jsme tady, tak každý vlas na naší hlavě je jiný a každý je jiný ještě, že nikdo nemá žádný dvojče, žádný klon, všechno je to prostě originál. Takovou práci si dal Bůh s tím, aby to bylo zajímavý, ten svět, že všechno je takovýhle originální a my máme pocit, že jsme bezvýznamní, nehezcí, smrdíme, nemáme všechno tak, jak máme. Jo. Když se na sebe ráno podíváme do zrcadla, tak leknete, že jo. Nebo závidíme někomu v nějakém časopise nebo v nějakém pořadu nebo seriálu, chodí ke mně zákaznice a říkají, já bych chtěla vypadat jako tadle nebo tamten, že jo. A my máme vedle plastiku, tak já vždycky říkám, plastika je vedle, jo. Já můžu jenom to, co jste přinesla, můžu svelebit, sušlechtit. No a tak. Takže to sebepřijetí tak vyžaduje, abychom k sobě byli pravdiví. No. K tomu je také potřeba někoho druhého, nejlepší je teda kámoška nebo kámoš, aby vás tak jako uvedl do toho někoho hodného, ale jo, ne někoho, kdo vám bude schválně říkat škaredy věci, aby se cítil on sám líp, ale někoho, komu můžete říct, že se třeba necítíte dobře a on vám řekne pravdu, že to je třeba pravda, že fakt smrdíte, nebo naopak řekne, ne, nesmrdíš, on trošku, jenom. Jo, tak jo. Takže potřebujeme někoho, kdo nás zrcadlí, aby jsme si trošku navykli a připravili se na ten velký vztah, na ten vztah, který by měl být na celý život. Ježíš říkal, že jsou lidi, kteří ke vztahu nejsou jako vhodní. Jsou to 3 typy těch lidí, kteří nejsou ke vztahu vhodní. Jeden ten typ je, že se tak narodí. Tak můžeme se jenom domnívat, co tím myslel, jestli tím myslel třeba homosexualitu nebo prostě něco jiného, nebo prostě jenom tak přehnané ego, že ten člověk není schopen být ve vztahu s druhým člověkem. Každopádně je to od narození. Pak je druhý typ lidí, kterým někdo ublížil, nebo že to udělali druzí lidé tomu člověku, že není schopen vztahu s druhým člověkem. A pak je třetí typ, který Ježíš říká, to jsou lidé, kteří se rozhodli být sami pro Boží království. Tak se taky můžeme domnívat, jak to myslel, ale už určitě prostě se dá podle tohoto modulu trošičku čerpat, že z toho našeho množství, co tu jsme, tak tady asi někdo taky budeme, kdo nejsme vhodný pro vztah. Že jo? Můžeme to vzít jako tak, že třeba já manželku dovedu ke svatosti, jo? Že to je vlastně dobrý skutek, takže když prostě nejsem vůbec vhodný pro vztah, tak já ji přemluvím, aby si mě vzala, že jí za to slíbím nebe. Jo, a já budu zase v nebi za to, že jsem jí to nebe slíbil a dotáhl jsem jí tím trápením tam. Jo. Tak taky to jde takhle černo, jako černý humor vzít, ale asi to nikdo takhle nechcem prožívat. Ale určitě je potřeba se nad tím i zamyslet, jestli třeba já osobně
jsem vhodný pro vztah s někým celoživotní, anebo jestli jenom třeba se cítím osamělý a toužím být s někým. Jo? Osamělý člověk, to neznamená, že má to řešit tím, že bude do vztahu. Já nejdřív musím vyřešit svoji osamělost, svůj pocit bolesti ve svém hrudi, že jsem osamělý. A teprve pak můžu vstoupit do vztahu, protože já se tam mám dávat jako hotový celý člověk, plný radosti a Ducha Svatého, rozumíte, jo? A ne, že vlastně se někomu pověsím na krk, protože mám pocit, že jsem smutný sám, sama a potřebuju někoho se přitulit, jo? Tulit se můžete ke koni, ke psovi, že jo? Nebo ke stromům, jak pan prezident, tak různě se můžete se tulit, jo? A určitě pocítíte tu energii, jo? Ale jako k partnerovi to není jenom o tulení, jo? Partnerství, celý, co děláme nejvíc ve vztahu, v partnerském, že jsme spolu. Jo? Sexu je tam pak málo většinou, jak se narodí děti, tak ještě míň. Různých věcí je tam málo, pomálu, ale co tam je celou dobu, tak to, že jsme spolu. Že vlastně jsme hodně spolu. A to nás musí bavit, oba. Musíme se na to těšit, musíme jeden bez druhého prostě být smutní, že nemůžeme být spolu. A tohle to je jako takový signál, takový barometr toho, že ten vztah je dobrý, že vlastně, když jsme spolu, tak nám je fajn, a když jsme bez sebe, tak smutníme, že jsme bez sebe. Jo. Oba teda, jo, to je taky další věc, že v tom vztahu musí to cítit oba. Když to cítí jenom jeden a ten druhý, a myslíme si, že ten druhý si to taky myslí, tak to ještě není, jako, že si to fakt myslí. Musíte se dotázat a on musí odpovědět, nebo ona musí odpovědět, že to fakt myslí. Jo. Někdo si myslí, že už má trvalý vztah, že už jako se to žene ke svatbě, jo, ale ta druhá osoba ani neví, že to vůbec existujete, že jo, třeba, protože ta vaše fantazie je tak veliká, jo, že pak je překvapený ten člověk, ten druhý, když mu to teda vysypete, že svatba bude třeba 3. září, tak jo, ne, že nepůjdete na demonstraci proti vládě, ale že se vezmete jako na oslavu takový, aby jsme to zvrátili, tu negativní emoci státní. A on, ten člověk ani neví, že vůbec jako co je, o co jde, jako že jako vůbec existuje. Tak zkuste se třeba zeptat někdy, jo, takhle, jako co myslíš, hodilo by se ti to 3. září si mě vzít, jo? To je překvapení. Říká, co? To se to vyjeví, ne? No, dotaz, tak. No, pak jsou samozřejmě rozdíly mezi mužským vnímáním a ženským vnímáním. Už se o tom určitě něco četli nebo slyšeli. Ženy máte mnohovrstevné myšlení, vnímání, dokážete myslet v tuto chvíli na to, co říkám. Navíc myslíte na to, co bude za 5 minut, za 10 minut, za hodinu. Kde budete spát, co budete jíst, jestli vám pojede včas vlak, jestli stihnete si umýt zuby a takový, jestli tam nebude nával tam nebo tam. To všechno jste schopni asi 5 věcí naraz řešit, aniž byste jak si v té intenzitě ubírali, jste schopni to řešit všechno stejně intenzivně. Jo. Většina mužů, ale jsme schopni většinou vnímat tak jako jednu věc a buď teda posloucháte teď, nebo neposloucháte, jo. Ale prostě poslouchat a ještě něco, jo, tak to už je komplikovaný. Jo. Třeba vnímáte, že je horko, nebo že je vedle vás krásná holka, tak to samozřejmě převýší té téma přednášky, jo. Ale pak se soustředíte na tu holku a ne na tu přednášku, jo? Ne. Když to žena klidně bude se soustředit na to, že vedle ní sedí krásný chlap a ještě se soustředí na přednášku, jo? I když je třeba nudná, jo? Prostě vnímáte víc, no. Je to proto, abychom se doplňovali, takže ženy vlastně neustále posunujete ten pokrok a všechno vyvíjíte, vymýšlíte, co bude a jak to bude a s kým to bude a kde to bude, někdy nám to zapomenete říct, takže jsou překvapení potom, ale každopádně jedete furt a muž vlastně, protože jsme stojíme jakoby na strachu, ten adrenalin náš se, nebo ta životní energie taková se jako hodně živí strachem, takže když se třeba bojíme, že nebude mít rodina co jíst, jdeme do práce. Jo? To je třeba úžasný motiv. Jo? Kdyby jsme se nebáli, nikdo nás tam nedostane, proč bychom něco dělali. Jo? Takže prostě to jsou takové věci, které nás přinutí a pak třeba přehnaný program manželky nebo partnerky, která vymyslí dovolenou tak dokonalou, že vlastně ten muž se začne bát, že to nezvládne, tak se začne připravovat, že se pojede na dovolenou, jinak by třeba ani neodjel. Jo? Takže to jsou takové prostě věci, které nám pomáhají, abyste se muži nabudili a zároveň my zase utlumujeme ten váš nepřetržitý tok. Prostě to je to, jak tvoříte neustále a furt to ve vás valí nahoru, dolů a tak. Takže to je takový příjemný, že to je tak akorát to tempo, když se setkají ty dva, který k sobě patří.
Většinou si řeknete, je, my jsme se hledali, až jsme se našli, že jo. Třeba stejně líní lidi, stejně rychlí lidi, jo. Výborný, to je perfektní. Největší nebezpečí, když je každý úplně jiný. Všichni říkají, protiklady se přitahují, jo. No to je pravda. Ale tak proč se přitahují? Přitahují se třeba proto, protože když je někdo takový tichý, neprůbojný a takový jako nesmělý nebo nesmělá prostě, tak když je někdo pak naopak takový dynamický a všechno vyřídí a všude zavolá všechno, je takový bojovný, tak si člověk řekne, jo, to je pro mě, to bude perfektní, my se doplníme, já budu mít pořád, budu moct být tichý, tichá, takový nenápadka, jo, a tento vyřídí nebo tato vyřídí všechno za mě, jo, to někdy to bývá tak, žena, někdy muž, to je to prostě, jak se ta povaha, jak se od Pána Boha dostane ten dárek, jo. No jenom, že to je špatně. Partnerství není o tom, že jeden táhne druhýho. Partnerství je o tom, že spolu pracujeme, spolu žijeme, spolu milujeme, spolu vaříme, spolu děláme děti, spolu je vychováváme. Všechno spolu, jo? Ne, že jako já nadělám děti, jsou to naše děti, ale vychovává je ona, jo? Protože nemám čas, musím makat, ne? Vydělávat prachy, ne? Tak co? Jako já vydělám prachy, ona ať vychovává, jo? Ne, dítě potřebuje oba, potřebuje muže i ženu, však to znáte ze své rodiny. Když vám chybí jeden z těch partnerů, z těch tatínků, maminek, tak jak je to těžký. Dneska je spousta rodin rozvedených a je to cítit, že tam ta osoba, která tam není, takže by tam měla být. A navíc stejně k tomu biologickému rodiči máte trvalý, takový, řekněme, naivně pozitivní vztah. Jo? Takže otec, který opustí rodinu, naslibuje dětem cokoliv, děti mu zase uvěří, uvěří mu v 5, uvěří mu v 10, uvěří mu v 15, uvěří mu ve 30, uvěří mu v 50, ještě pořád mu uvěřujou, protože je to biologický táta. Protože co když se změnil? Co když ho napadlo, že bude hodnej? Jo? Tak třeba, jo? Pořád mu to dítě dává šanci. Jo? To je přesně to, co si máme dávat šanci jeden druhýmu v partnerském vztahu, ale dítě to dělá, aniž by to mohlo ovládnout. Je to prostě... Takže biologického rodiče, i když ho nenávidíte za to, že opustil maminku nebo tatínka, tak stejně, když přijde a konfrontujete se s ním z očí do očí, tak mu zase naletíte. Nebo možná ne, možná se fakt změnil, jo? Ale jakože to je prostě, že to nedokážeme ovládnout. Já teď se vám to... Je takový vítr, že jsem úplně v jiný přednášce. Tak. Když chcete zjistit, jestli je to ten pravý nebo ta pravá, tak potřebujete vlastně všechny smysly používat a samozřejmě pozvat na rande, to je ideální, že jo? Odvážit se nebo přijet za ní, že jo? Když někoho milujete, zamilujete se na začátku prázdnin a celý prázdniny nemáte odvahu za ní jet nebo za ním jet, nebo prostě se nějak zkontaktovat, no tak asi těžko v září může být svatba, že? Třetího, takže prosím vám. Trošku nemusíte spolupracovat s tím Bohem, který vás vede, takže ho pozvěte. Pozvěte ho na to rande, pozvěte ho i do toho, kdy se bojíte, tak mu řekněte, pane, hele, já prostě jsem se asi zamiloval, já nevím, jestli je to ona, nebo nevím, jestli je to on, ale buď v tom vztahu se mnou, jo, teď budu telefonovat, tak buď se mnou při tom hovoru, budeme plánovat nějaký třeba termín, tak prostě, když se uvidíme, tak ty buď pánem toho času, toho bloku, toho data, toho kalendáře, toho mobilu, jo, on, na jeho zásne mobil, jo, a znamení, jo, že nemáte s ním nic mít, nebo takovýho, prostě pozorně vnímat všechno, co se děje. No, tak pozvěte Boha prostě na rande, pozvěte ho prostě do toho vztahu. Když ho tam nepozvete, tak se pak nemůžete divit, že tam jako není, jo, protože on tam teda je, ale my ho tam nepozvali, tak on se necpe, on je totiž slušně vychovaný. Takže on jako nedělá nic, co mu svobodnou vůli nedovolíme. Takže když ho někam nepozveme, tak on tam prostě neleze. Jo? Takže proto se to říká, že máme do všech, i do 13. komnaty a všude, i tam, kde nezveme ani zpovědníka, protože jsou i hříchy, které třeba se stydíme i zpovědníkovi říct, tak Boha jo, protože jednak on to všechno ví, tak je to úplně jedno, že to nechcete říct, ale když ho tam pozvete, tak on vám dá sílu k tomu s tím něco udělat. Když ho tam nepozvete, tak jste na to sami. Nebo s někým třeba, komu to řeknete, ale Bůh do toho sám nevstoupí, pokud nejde o život, nebo pokud nejde o duchovní život. Jo? Takže pozvěte Boha do všeho, co děláte, do každé normální situace. Židé mají modlitbu před toaletou, na toaletě a po toaletě. Nejdřív poprosí, aby to šlo,
pak děkuji za to, že to jde, a potom dvakrát děkuji za to, že to šlo dobře, jo? Protože kdyby to nešlo, to by bylo, víte? No. Takže Bůh je nás stvořil, takže nemá žádné méně důstojné oblasti, kterým bych se nám nevěnoval. A vztah mezi mužem a ženou, nebo vztah vůbec mezi lidmi, mezi mužem a mužem klidně, nebo ženou a ženou, to je jedno, tak prostě ty vztahy jsou tak pro něho důležité, jako je vztah mezi Otcem, Bohem Otcem a Ježíšem a Duchem Svatým. Prostě stvořil nás tak, abychom k tomu směřovali a abychom v tomhle prožívání takovým způsobem toho vztahu byli opravdu šťastní. Protože najednou nás má někdo rád, tak jako nikdo. Víte, tak úplně zcela, tak bez výhrad. Nekritizuje. Jo? Člověk, který vás kritizuje, když vás ten kluk pořád říká, prosím tě, vem si něco jiného a jako ostříhej se, a nebo naopak odbarvi si vlasy, ať vypadáš jako ta. Jeden chlap normálně přišla paní a říkala, že manžel budoucí teda, že jí dal 3 časopisy modní a řekl jí, ať si vybere nějakou tu hvězdu tam a že on jí zaplatí tu operaci, aby byla jako ona. Jo? A já říkala, to nezinkla těma časopisama po lebeni. Prostě to je přece jasný, ne? Že to není ten pravej, když ti tohle řekne. Buď tě miluje takovou, jaká jsi, no a nebo prostě teda miluje ten ideál, nějaký ten vzor, jo? A i když ho bude mít, bude nespokojený. A se neměl jinýho, ten pořád potravoval, chtěl nějakou mladou, tak nakonec mu to vyšlo, že mu teda nějaká mladá naletěla. A pak zase litoval, že ji nepotkal dřív, jo? Říkal, proč, bože, proč jsi mi ji neposlal dřív, proč až teď, když už je trošku starší, než byla před 5 lety, jo? No to prostě, to nepochopíte, jo? Jako, o co teda v tom vztahu jde? Jako, o co mu šlo? Jako, šlo o to, aby byla dokonalá, vyplastikovaná, prostě přesně podle rozměru nějakého, nebo jako jde o tu duši, jo? Jde o to srdce, o to milující srdce, které mě miluje tak, jako nikdo, že mě miluje bez výhrad, že mě chce takovýho, jaký jsem. Jo? Moje žena si mě nebrala, protože jsem byl bohatý a chytrý, protože jsem nebyl, měl jsem holý zadek, neměl jsem nic, jo? Dokonce jsem ani nedělal to, co jsem normálně vyučený kadeřník, dělal jsem pošťáka. Přesto si mě vzala, protože věřila, že jí se mnou bude dobře. To bylo celý. A já jsem si ji zase bral, protože jsem věřil, že si to Bůh přeje. A ona byla uražená a říkala, že vlastně to je málo. Že chce, abych jim prostě miloval úplně jako, prostě jak ten princ na bílém koni, rozumíte? Úplně jako, jo? Jak Sněhurka prostě, cokoliv, nebo jaký prostě ten biják nějaký takový šílený, jo? A normálně trvalo 15 nebo 20 let, jsme se dívali na nějakou prostě Ostenovou, tam prostě nějaký ten, konečně ten chlap se konečně mu podařilo a podařilo se mu jako kleknout před tou osobou a říct, já vás miluji a já se o vás postarám. Jo? A moje žena zaslzela a řekla, teď jsem to teprve pochopila. Když jsi mi řekl, že se o mě budeš starat a že mě budeš prostě živit a starat se o mě, na rukách mě nosit, že to je víc, než kdybys mi řekl, že mě bláznivě miluješ, ale že za týden třeba budeš milovat něco jiného, třeba známky nebo motýle nebo tak. Jo? Rozumíte, že ta láska, to je něco, jedna věc, a druhá věc je, jestli převezmu zodpovědnost za ten vztah. Za toho druhého člověka nemůžu, ten ji musí převzít sám za sebe, ale za ten vztah mohu. Mohu převzít zodpovědnost za sebe v tom vztahu, nemůžu převzít zodpovědnost za druhého, protože tam má taky svobodnou vůli a měl by souhlasit teda. Jinak je to manipulace. Takže k tomu potřebujeme ty 3 věci. Potřebujeme k tomu zachování svobody, aby se ten člověk cítil jako svobodný, pardon. A potom potřebujeme zodpovědnost, tedy že se rozhodují pro to v tom vztahu být zodpovědný. No a pak je důležité pojítko těch 2 věcí a to je úcta. My slibujeme v tom slibu. Já ti slibuju lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti, k tomu ať mi pomáhá Bůh. Jo? Takže úcta je věc, kterou slibujeme a moc si neuvědomujeme, co to znamená. Když si toho člověka beru a je pro mě trošku ještě neznámý, tak vlastně tu úctu mám přirozenou. Pak když už ho znám dlouho a už vím, že smrdí, že jo, nebo nesmrdí, nebo že když se umeje, tak nesmrdí, tak jo, že jsou tam nějaké varianty toho smradu, jo, to je ovlivňování, jo, nebo parfém třeba, jo, když se trefí, pak zase z parfému bolí hlava, to je taky důležitý. Vědět, který parfém koupit, jo? Takže je lepší ho vzít sebou, nebo ji vzít sebou, aby si čuchla a bolela jí hlava už v tom krámu, ještě než to koupíte.
A než aby začala bolet hlava, až to koupíte a pak už co s tím, že? Dáte to tchyni na Vánoce nebo někomu, koho máte hodně rádi. Tak, no. Takže prostě, že je potřeba úcta také první ve vztahu odchází, to je první věc, kterou většinou člověk jako potom překročí, takovou mez, nějakými těmi slovíčky oblíbenými nebo názvy zvířat, hmyzu a tak, že oceníte toho člověka, že nebo kravičky nebo takový ty různý jiný zvířata, že nazvete toho druhého člověka něčím, co vám v tu chvíli přijde příhodné srovnání, ale vlastně úcta toho člověka je narušená nebo jeho vnitřní sebevnímání může být prostě uražené. Takže v tom je důležitý se dokázat taky tohle dotknout a mít tu úctu na paměti po celý život, protože jakmile ji překročíte, teda, tak já teda osobně to hned poznám, jo? Protože manželka dodržuje, aniž by znala zákony hranic, tak manželka je dodržuje perfektně. V momentě, kdy překročím její hranice, okamžitě je důsledek. Takže hned poznám, že jsem to přestřelil. A aby to mohla dosáhnout, tak musela mě naučit mluvit. Já jsem moc nemluvil, takhle mluvím hodně o všem možným, ale o sobě ne. Takže úplně o tom, co je úplně vevnitř, tak tomu většinou muži neradi mluví. Není vám dobře? Je to dobrý? Je to dobrý? Jo, kdybyste chtěl vodu, tak tady... Tak omdlívejte na někoho hezkýho. Takže manželka mě musela rozmluvit, musela mě naučit říkat, co cítím. Takže se mě pořád ptala, na co myslíš, miláčku? Jo, a až jsem měl, jestli jste viděli vratné láhve, jak je tam takový ten flek na zdi, jo, tak až jsem měl u nás doma takový flek, když jsem tam tloukl tou hlavou o tu zeď, tak pak najednou jsem zjistil, že je lepší, než tlouct hlavou o zeď, jí to říct. Že to nebolí, normálně to řeknu. Ona má informaci, kterou potřebuje ke zpracování těch dat, co jí všechno jako běhá v té hlavě a uklidní se. Protože když já jí řeknu, že myslím na to třeba, se dívám na strop a říkám si, jejda, tady je prasklina, musím to vymalovat teď, nebo za týden, nebo ještě budu dělat, že rok to není, nebo tak, jo. A tak vlastně, když jí řeknu, že myslím na prasklinu, nebo na mouchy, nebo na něco takového praktického, tak se nebojí, že myslím na jinou ženu, že ji nechci opouštět, že si neplánuju stavbu nějakého hradu někde, nebo politickou kariéru v ANO, nebo něco takového, co by jí mohlo třeba nebýt příjemné, tak prostě je potřeba se jenom ujistit. Takže odpovídejme jako muži na to, co se nás ženy ptají, protože mnohdy nám to přijde zbytečný, ta informace, nebo takový třeba, že proč bychom o tom mluvili, to je moje věc. A žena se uklidní, že nemyslíte na blbosti. Tak. Pokud máte nějakou zkušenost s chozením, tak bylo dobré, kdybyste se poučili z toho a neopakovali teda chyby v minulosti. Takže pokud jste někde zjistili, že někdo vám třeba nesedí, takovýhle typ člověka, tak paradoxně další nástupující nový partner nebo nová partnerka má podobné znaky, jo? Protože ta chemie je stejná, líbí se nám stejní lidi, vzrušují nás stejní lidi, protože to je celý zároveň nejenom, že ho vidíme, že ho cítíme, slyšíme, někdy si ho můžeme ochutnat, dotkneme se toho člověka a tak. Prostě ty smysly používáme k tomu, abychom zjistili, jestli je to kompatibilní tvor, jestli se nám hodí, jestli jsme do páru nebo nejsme. To je taky mimo jiné perfektní způsob, jak zjistit, jestli vám to půjde v sexu. Nemusíte sexovat, stačí prostě se na toho člověka podívat a hned vidíte, že to nebude ono. Jo. A když se na něho díváte a říkáte si, je to ono, a ještě se ho musíte ale zeptat, jestli on taky to si myslí, že to je on, jo? Že to je taky stejný. Jo? Jestli, aby, musí to být obou strany ano, tedy obou strany přitakání. Potom samozřejmě slyšíte hlas, slyšíte, co říká, jak to říká a říkáte si, jo, to je ono. Teď ten druhej taky musí teda říct, že to je ono, to, co, aby, ne, to má jedák, ten ne, s toho já nemůžu být. Tak to prostě musíte si to prostě rozmyslet, prostě to, co, protože to budete poslouchat celý život. Možná, že zmutuje ještě, když by to bylo teď, od teď třeba, tak ještě, když bude hodně kouřit, tak se mu změní trochu hlas, ale když by náhodou nekouřil, tak bude mít mečák třeba ještě v 90, že jo. Takže musíte si to zvážit, jestli vám tohle bude vyhovovat. Pokud vám to vyhovuje, dobrý, pokud vám to nevyhovuje, pryč. Žádný prostě s tím, máte čas, rozumíte, jo? Nemáme čas tady hledat jako 100 let, jo? Musíte si to najít rychle.
jo, do 30, abyste porodili zdraví děti, abyste si pak ještě potom v 60 mohli užívat. Rozumíte, jako jo, ne, že prostě budeme hledat, v 60 se najdem, děcka, jo, tak si nějaký vemem, jo, pak v 70 nás klepne, protože nezvládneme ani ty půjčený děcka, jo, prostě, rozumíte, jo. Důchod musíte užívat, a ne, že jako se zřídíte, jako, že budete pročekáte celý století a na konci se vyřídíte. No. Tak. Pak máme čich, takže si musíte čuchnout k tomu člověku, voní, nevoní, jo. Samozřejmě můžete mu říct, ať se umeje, jo. Ale když vám nevoní ani po tom mytí, to už je vážný. To už bych jako opravdu bral jako vážný teda jako aspekt, že to nebude ten pravý, jo. A si řeknete, no přece kvůli trochu smradu nebudu dělat otočenou. To není pravda, budete čuchat celý život. Rozumíte? To není prostě celoživotní partner nebo partnerka, to je na celý život. Tak to prostě musíte vzít tak, že když vám nevoní, tak vám nevoní. Když vám nechutná, tak vám nechutná. Když se vám vidíte, že to opticky nefunguje, ne. Že neslyšíte prostě tam ten medový hlas a říká si, mluv, ještě chvilku něco říkej. Celý den, celou noc, jo, ani sex nebudete potřebovat, to bude úžasný, jo, protože prostě to budete dělat celý život, se budete poslouchat jeden druhýho, pořád budete něco chtít slyšet nebo mluvit spolu, to jsou důležitý, ty všechny ty smysly jako ochutnat a musí to být vzájemný, nesmí to být jenom jednostranný, což často bývá, že si člověk myslí, někdy to mi teda holky víc to mývají, že si myslí, že ten kluk to chápe, jo, ne. To není, že bychom byli hloupí, nebo že bychom byli nedokonalí. My jsme dokonalí. Jo, pozor, jo, to je taková, to je tajemství, že jo. Bůh říkal, stvořil to, říkal to dobrý, pak stvořil to, říkal, že to je dobrý, stvořil člověka a říkal, že to je velmi dobré. Rozumíte? My jsme velmi dobře vyrobeni, jo. Akorát si to jako nechceme přiznat. Jsme stále s Bohem, jsme s Bohem sjednocení, jenom si to nepřipouštíme a neděláme to. Nevstupujeme do té jednoty, neuvědomujeme si tu jednotu, jo. Člověk, když jako si myslí, že věří v Boha, který je tady, tak vlastně to furt ještě není to, co je ta pravda. Pravda je, že Bůh je tady, Bůh je uvnitř. Jakmile uvěřím Boha v, no, tak jsem v, že jo? Nebo in, jak se to říká, ne? Nebo co to je to jiné slovo. Prostě najednou jsem v něm, jsem úplně jako pohlcen. A stejně tak je to i se vztahem s druhou osobou, s ženou, s čím mužem, prostě. Když jsem v, tak je to úplně jinak, než když ten člověk stojí vedle. Jako, to je, jak Ježíš říká, že to je jako podobný, je to jednota, je to úplně sjednocení, propojení, vznikne nová bytost. Takže nejenom, že se vyrobí nová bytost, ale ještě tím, že se dva lidi milují, tak se propojí úplně a sjednotí se, že jsou jako jeden. No, a kdyby to nešlo, tak by to Ježíš neříkal, že jo? Přece by nám nekecal. Takže když říká, že to jde, tak to musí nějak jít. Akorát, že my nevíme někdy, jak na to. Takže proto je potřeba zkoušet všemi smysly. Kukadla, uši, čich, jazyk máte, tak si ho lízněte o někoho. Prostě, no, ty mě nechutnáš. Jo, ukáž, je horčice, výborný, jdeme na to. Jo. Super, jo. A tak, prostě je potřeba ochutnat všechno. No a pak dotyky, to jsou věci, které jsou taky důležité. Když se někoho dotknete, jo, a tak to asi nebude to ono. Když to naopak se dotknete a super, jo, tak ještě se musíte samozřejmě zeptat, jestli taky ta druhá strana taky to tak má, aby to nebylo takové, že ten druhý dělá a vy jako běháte po parku i v oblečení a je to hruza, tak vlastně je lepší prostě, abyste se zeptali, je to taky příjemný. Jo, někteří autoři říkají, že se nemáme ptát, že to máme jako vycítit, že to máme jako pochopit, jo. Tak prosím vás, buďte k nám ženy milosrdné, zeptejte se nás, jo. Protože my opravdu jako neradi mluvíme o těch vnitřních věcech a když se nás zeptáte a pochopíme, že to není ohrožení, že to můžeme říct a nic se nestane, tak fakt jako to dopadne dobře a nakonec to může být fakt ten pravej. Pak jsou samozřejmě takový ty praví, který ale odmítnete, protože zrovna v tu chvíli nedělají to, co si vaše představy o tom pravém jsou. Jo? Takže třeba si představujete něco nějak toho partnera a on přijde a on je pravdivý, jak jsem tady uvedl, že máte být v pravdě a všechno vám o sobě řekne. Jo? A vás to vyděsí a utečete, jak kdyby.
tam byl uchyl, jo, prostě a doma zjistíte, jakože to možná ten pravej bude, tak to zkuste, dejte mu ještě šanci, protože on jenom chtěl být pravdivý, jo, akorát, že to udělal třeba neohrabaně, no, tak mu ještě dejte mu ještě šanci, aby to mohl napravit. Řekněte mu to, že vás to trochu vyděsilo, že třeba ty informace by mohl trošku cedit, jako pomalu, nemusel by to říkat všechno, když vylejete všechny nudle do sítka, tak vám upadne ruka, že jo, tak musíte pomalinku, aby to, jste to udrželi a pak to jsou nudle i na jídlo potom. No. Tak. Jo. Neměl by se člověk zamilovávat do někoho, s kým by nemohl být přítel, protože vlastně celý život by to měl být váš nejdůležitější člověk vašeho života a měl by to být přítel, přítelkyně. Takže první informace by měli sdělit oni, ne? Že když se něco se stane, takže poběžíte za kamoškama, řeknete to kamoškám, oni vám poradí, jak na něj. A vy pak přijdete domů a to na něho vyvalíte, jo, ale už všechny už kamošky to řeknou dalším kamoškám, nebo to řeknou nějakým kamošům, jo, kamoši mu pak to řeknou v hospodě, on pak je naštvaný, že to už věděli dřív než on a tak, jo. Takže prostě důležitý je, aby ta informace, která skutečně je důležitá a podstatná, tak aby se řešila s tím daným člověkem, vždycky s tím člověkem, o koho se nejvíc jedná, a to by měl být ten váš partner, ta vaše partnerka. Ale měli byste to moc cedit přes někoho jiného. Kamarádi jsou na jiné věci. A pokud jsou dobří kamarádi a dobré kamarádky, tak by vám měli říct, mě to neříkej, nejdřív to řekni mu, a až ti rozbije hubu, tak přijď, já ti to uvážu. Jo? Rozumíte? Musí nejdřív nosit dojít k tomu kontaktu s člověkem, který to má řešit. Ne s člověkem, který vám sice má rád, a je to snažší mu to říct, ale ve skutečnosti vám nepomůže. V té podstatné věci vám pomůže jenom ten druhý partner, protože on vám hned dá najevo většinou. Teda vám dá hned najevo, jestli s tím souhlasí nebo nesouhlasí, jestli je to tak, jak si to přeje nebo nepřeje. Tak. Pak jsou ještě takový ty lidi, kteří se přetvařují, ale to já věřím, že vy tady nikdo nejste, ale jakože jsou takový ty vlci v rouše beránčím, jo? Tak to jsou lidé, kteří vlastně vypadají, že jsou hodní a že jsou úplně skvělí a to je taky člověk by měl trošku být opatrný, když je někdo moc dokonalý, že je někdo moc dokonalý partner, všechno dělá moc dokonale, tak on možná bude pak chtít být tu dokonalost i po vás. Bude možná vyžadovat, abyste byli také takhle přesní, takhle dokonalí. A jakmile se odchýlíte od dokonalosti, víte, hned vás praští nebo hned vám něco řekne. Vlastně jsou to ideální manipulátoři. Takže opatrně s takovýma těma dokonalejma. Možná je lepší někdy se fakt dívat srdcem a zkoušet tak jako všemi těmi smysly, až zjistíte prostě, jak to je. Někdy prostě podle hlasu to poznáte, někdy podle očí, někdy podle jiných věcí, ale dávejte šanci těm druhým lidem, i třeba když to nebudou vizuálně úplně, anebo nebudou se chovat úplně ideálně, protože možná, že se zatím skrývá prostě zázračný váš partner celoživotní. No. Tak nebuďte uzavření. Řešení problému přichození, když se teď přizpůsobíte, později na to zaplatíte. Takže přizpůsobování se jednomu druhému přehnaně tak je vlastně chyba. Měli byste si jasně říct, co chcete a co nechcete. Hlavně holky. Jo? Co chci a co nechci. Nechci tohle, nechci. I když nevíte proč, řekněte, že to nechcete. Když to nechcete, tak to nechcete. Když vlastně řeknete, no, on si řekne, že jsem hloupá, nebo že prostě všechny už to dělají, já jenom ne, tak buďte v tom velmi, velmi svý, protože pokud vás ten člověk opravdu miluje a touží po vás, tak najde způsob, jak se s tím vypořádat, s tím vaším ne. Protože vlastně ta touha být s vámi je nakonec větší a napadne nás to, co máme dělat. Ale když řeknete, že jo, tak co, že tak jo, tak všechno bude tak, jak chce ten druhý. A nemyslím teď jenom o sexu, to je o čemkoliv jiném. To je o tom, že prostě na co půjdete do kina, v kolik hodin půjdete do kina, co si dáte za jídlo, jestli budete pít nápoj s cukrem, bez cukru, jestli budete vegani nebo masožrouti. Když vám to nevyhovuje, prostě řekněte, že ne. Buďte v tomhle tom. Naučte se to už teď, protože v manželství potom to člověk často za to zaplatí. No, v Čechách možná ne, nevím, kolik je tady Morava a kolik je tady Čechy, ale Češky jsou takový docela ostřejší tady v tomhle tom, co chcou a nechcou. Moravačky moc ne. Moravačky jsou hodnější a vlastně nechají si hodně líbit a pak po 25 letech manželství a 4 dětech čučí, jak v rány, kdy ten chlap jako nechápe, jako že už nemůže, jo?
jak to, že už nemůže, když doteď mohla, jo? Všecko šlo, všechno makala, vařila, prala, děcka dělala, vychovávala, jo? Já jsem chodil jenom do fachy, to přijdu, napiju, najím, ne, dobrý, ne, telka, ne, sex, nic moc, no, tak dobře, bolí furt hlava, že? To je taková informace, že když vás budete se vymlouvat, že vás bolí hlava, jo? Sexem se to okamžitě spraví, jo? Takže žádný vymluvy na bolest hlavy, protože pokud nemáte zlomenou krční páteř, tak... Když jste někdo příliš, jo, už jsme tak daleko, jo. Když jste někdo příliš mnoho, příliš rychle, tak to je taky varovný signál, že to asi nebude úplně v pořádku, jo. Normální člověk v tom partnerském vztahu si udělá čas a je trpělivý, nebo strpělivý, pokud mu dáte ty jasné meze, tak prostě si počká na to, jo. Když někomu to nevyhovuje, prostě je to málo, ne, to, já to chci rychleji, já to chci hned. A to je zase je to jedno, jestli jde o tělo, anebo jestli jde o zmrzlinu, nebo o jídlo. Když prostě někdo vás bude dusit, že chce teď zmrzlinu, teď chci zmrzlinu, kde to, to je zmrzlina, prostě, jo. Tak co byste tak říkali, že jo, no je to magor. Tak si ho prostě přece s magorem nebudu, ne, tak prostě, no, tak jenom byste to dovedli přenést i na jiné věci, jako třeba, nebo mě prostě říkala, já jsem dělal na soudu, církevním anulace, to je rozvody, jako, to nejsou rozvody, ale takový to zneplatnění manželství. A tam prostě jedna paní říkala, no on, my jsme se pohádali a on mě zavezl a na dálnici zastavil, 5 kilometrů nic, 5 kilometrů tam nic, les hluboký, on mě vysadil a odjel. A já říkám, a vy jste si ho vzala? No. A já se říkám, a to vás nenapadlo, že třeba tohle udělá jako v nějakých jiných závažných věcech, že třeba jako klidně, no tak udělal, odjel někam do Malajzie, že? Tam si nabrkl nějakou Japonku, s tou Japonkou vyrobil dítě, ji tam pozval, ještě jako manželku, taky s malým dítětem, prožil z ní týden dovolenou, jo, jak ten Vodžilkové, ten velvyslanec v Izraeli, ten taky vzal na dovolenou a pak ji oznámil, že konec. A na letišti jí řekl, že má Japonku s dítětem a že se rozvádí. Jo. Takže když jí udělá tohleto vchození, že ji někde vysadí a nechá ji samotnou, prostě ženu, jo, no tak to je hrůza. Takže když vás, no, já doufám, že se vám to nestane, ale kdyby vás někdo někde vysadil, no tak ho zrovna jako pošlete, to jako, ať jde, ať si jezdí sám po lese někde, čo? Tak. Rozlučte se s falešnými nadějemi, to jsou opravdu jako vaše představy, předsudky, chtění a strachy vás blokují v tom, abyste měli zdravý vztah, takže prostě rozlučte se s falešnými nadějemi. Pokud vás někdo obvinuje z něčeho a není to pravda, taky prostě stanovte hranice a důsledky. Tak odmítejte neúctu, utněte to v zárodku, stanovte správné meze v tělesné oblasti a zřiďte si vazební celu. To je nejdůležitější věc, jo. Prostě pokud ten člověk udělá něco, co opravdu nechcete, tak musíte ho zavřít. Musíte ho prostě dát trest nějaký, nemyslím teďka jako, že ho napráskáte policií, ale prostě nebude jídlo třeba, no něco splnitelného, jo? Nemůžete mu slíbit, že neuděláte něco, co stejně uděláte potom, protože ho milujete a zase mu navaříte, nebo zase mu odemknete. Nebo když prostě řeknete, že má chodit večer na 6. na večeři a slíbil, že to bude dělat a nechodí, chodí prostě zaručeně vždycky 8.05, 8.10, 8.30, 8.45 a vymluví se na práci a nevím co. No tak hold, prostě se najeste a strčte mu to jídlo do lednice a prostě ať si to pak ohřeje, když teda nechce teplý, že jo, s váma, jako jo. No a tak to pomalinku můžete stupňovat. Samozřejmě, když je nějaká hádka, tak prostě můžete odejít z té místnosti, jo. Když prostě vám to je nepříjemný, ten člověk nepřijímá vaše argumenty, tak se seberte a jděte pryč. Ta samota, většina chlapů se vyvětrá a za chvíli přileze a je to dobrý, jo. Ale když mu to nedáte, tak mu to nedojde, protože vlastně furt je rozčilený a furt jede, jo, protože vlastně v té emoci, v té vášni a tak, jo. A tak je to i naopak, žena má taky, jo. Chlap taky může odejít, taky když to prostě ta žena přehání a moc na něho řve a říká 5 věcí naraz, jo, to je zásadná věc, vždycky, když něco po chlapovi chcete, jenom jednu věc, prosím vás, jo. Až to udělá, nebo až přikývne, že chápe, musí to být s datací, to znamená, já chci vymalovat strop. Ale do 15. září, jo? Protože 16. přijede tchýně, jo? Řeknete samozřejmě o měsíc dřív, aby to jako stihl, že? Protože my máme, než se rozjedeme, než si to uložíme do paměti a tak, než se rozhodneme, kterou barvu, jak rychle odkaď začít. To je proces, tak prostě, tak to chvíli trvá.
Nakonec to uděláme a všichni jsou spokojení. Jo? Potom, až slíbíme a je to slíbený to datum, pak můžete teprve dát další. Jo? Žádný, prostě, že potřeba brambory, tchyni, toto, zaručeně zapomene děti ve školce, tchyni na nádraží. A když pojede pro tchyni, která už pojede zase tramvají sama s kuframa tam k vám a on přijde na nádraží, hledá, kde je, nikde nic, tak zaručeně zapomene ty brambory, který už měl fakt skoro v autě, tak je zapomene někde u auta nebo tak. Jo? Takže prosím vás, po jednom zapisovat, nebojte se, máte SMSky, můžete napsat to, kde, kdy, v kolik hodin, všechny ty data jsou potřeba. Jo? Ne za chvilku se neříká, říká se za 5 minut, za 10 minut, až se najím, až se vyspím. Musíte mít jasný příkazy. Tak. No a poslední věc, kromě toho všeho, tak byste měli mít na mysli, že vzájemně jsme si dáni pro to, aby jsme rostli v Bohu. Tedy umožňujeme si růst v Bohu jeden druhému. Ne, že tedy budu jí trápit tak, že bude svatá, nebo ona mě bude trápit tak, že já budu svatý, ale že vlastně si myslíme na to, aby ten druhý prostě měl možnost a mohl se otevřít a mohl růst v Bohu. No je to prostě těžký, třeba jsou děti, tak ty ženy jsou zatížený, mají mnoho povinností a muži to nevidíme, tak je prostě potřeba se fakt společně modlit, ať už tiše, nebo nahlas, vlastními slovy, nebo nějaký prostě naučený věci, růženec, breviář, cokoliv. Jak prostě to máte třeba ve zvyku, inkulturovat se vzájemně, protože jste každý třeba z jiného prostředí, takže to prostě někoho není snadné. Ale přitulit se a být u sebe a myslet na Boha, to snad zvládne každý debil, ne? Tak prostě normálně, prostě večer se přitulte, víte, jak to je lžička, nebo jak to je, tak se prostě jeden tak, nebo tak, prostě se prostě přitulíte. Jo, řekněme, teď si myslíme na Boha, jeden usne, druhý se modlí, jo. Po 30 se to otočí, jo, ale modlíme se vždycky prostě, protože když se modlíme v manželství, jsme jedno, takže když se jeden modlí, modlí se i druhý, i když spí. No. Navíc Jan 23. říkal, měl nějaký sestřičky jako řádový na duchovním cvičení a oni postupně usínali, jak mluvil, tak postupně usínali, až usnula i matka představená, tak on sundal boty a vylez ven a šel potichu tou chodbou, mizel, se matka představená samozřejmě hluboce intuitivní, probudila se, že jo, zjistila, že sestry, otec nikde, vyletěla za ním, běžela, omlouvala se, že jo, on říká, ne, spánek to je nejhlubší modlitba, jo? Takže nezapomínejte se modlit spánkem, tak chcete se na něco zeptat, ne, nebudete... Tak můžete sama nejdřív a pak se teprve začít pářit, no. Máme nějaké otázky? Nemáme otázky, dobře. Jo, my jsme to neřekli. Tak máte nějaké otázky? Ne, prosím. Když se mě žena zeptala, co myslím, ale myslím na nic. No, proto musíte říct. Ale musíte to říct tak přesvědčivě, aby vám uvěřila, že je to pravda. Když řeknete, že nemyslíte na nic a v očích vám blízká, tak je jasné, že na něco myslíte. A ona je samozřejmě Sherlock Holmes, že jo? Nebo Sherlockyně Holmesová, nebo ta sestra, nebo co, ta dcera, nebo co. A hned to pozná. Takže ženy vůbec neobelhávejte, to vůbec ani neskoušejte, lhát se, že nám nesmí. Za prvé se to blbě pamatuje, co jim nakecáte, a za druhý oni to poznají hned, jo? Takže to nemá smysl. Normálně pravdu ven hned, jako jo. Já asi v nevěře bych... Aha. Jo, ženy, to neznáte. To je pravda. Ano. Tak zkuste jí koupit Hrad vnitru od Terezie z Avily, jo? A dejte jí ho, ať si ho přečte. Jo? Než to přečte, tak pochopí, co to je myslet na nic. Protože ta pravá kontemplace je vlastně, že nemyslíte na nic, protože odprostíte se ode všeho a vstupujete a v tomhle jsme muži velmi kontemplativní. No, ne, já chápu, no, tak dobře, tak já nejsem žena, tak vám to těžko, jako můžu, já těžko můžu pochopit, co se vám v té hlavě děje, jak můžete vy nepochopit, že my nemyslíme na nic, jo? Tak je to opravdu nic, jako není to ani jiná žena, ani prostě, ani jídlo, ani, no, prostě fakt nic, jenom tak jako čumíme. To prostě není vůbec nic, jo. A proto nejlepší je, když vám řekne, že myslím na nic, opravdu se přizná, tak ho přitulte a řekne, miláčku, já tě tak miluju. A začne myslet na vás, víte, protože má podnět a v momentě, kdy máme podnět, tak už se cílíme, jo. Ale pokud není podnět, tak samozřejmě
jsme schopni celé večery takhle prosedět. No. Někoho to jako naštve a vezme třeba nějaký obrázek a majzne toho manžela po hlavě, protože se domnívá, že lže, nebo že třeba na někoho opravdu myslí, nebo že si něco plánuje, nebo tak ne, fakt ne. My jako, víte, takhle, abych vám to představil, náš pracovní den, nebo celý jako životní den začíná strašným stresem. My se probudíme a už jsme ve stresu. Jo, třeba čištění zubů, jo, hrozný. Stihnout to na záchod, jo, jídlo, pak se sebrat někam jít, do školy, do práce nebo někam. Všechno mít, všechno prostě jako nezapomenout na nic, jo, to je strašný vypětí. Jo. Takže my, když přijdeme domů, tak fakt nemyslíme už vůbec na nic. Protože ani nechceme myslet na to za ten stres, co jsme prožili, třeba při parkování a tak, jo. Protože když se nás zeptáte, na co myslíš, tak první, co je, tak se zděsíme, který stres ti mám teď popsat. Kartáček na zuby, čurání, jezení, chození do práce, pozdě jsem přišel, šéf mě zdrbal, prostě jo, nevím, jo, prostě to je toho tolik, jo. Takže, a to se nedá říct za vteřinu, jakože popíšu za chvilinku, prostě jak to vypadá, že chcete nemožné, jo. Tak musíte pomalu, zvolna. Stačí jedna věc, stačí první věc, na která tě napadne. Nemusí říct všechno. Postupně se to naučíme a pak vám normálně dáme takovou svodku, přijdeme, řekneme to. A už je to dobrý. A už jste klidní, protože přišel domů. To je jako, já nevím, proč se vlastně ženy bojíte, protože když přijde domů, tak jako, když by nechtěl být s váma doma, tak nepřijde domů, ne? Takže to je třeba základní, že už je doma, čumí a nic, tak jako to už je úžasná věc, jako že už je doma, jo? A pak, potom, když teda jako ještě se nějak vyjádří třeba nebo něco, no, tak důležitý je dát mu najíst, ale hned jako tak po těch páté lžici polívky hned sdělit tu informaci, kterou důležitou chcete, protože jakmile ho necháte úplně najíst, tak zas už na nic. Musíte trefit přesně, kdy ten mozek ještě není překrvený, jako odkrvený a je to tak akorát, kdy jako je saturovaný, že už trošku je spokojený, že už trošku jako jí, jo, těší se na další a teď mu něco řekne, to všechno vám odkývá, řekne jasně, pojedeme za tchyní, jasně, koupíme brambory, jasně, jo. Pak to musíte napsat na papírek, všude musí být papírky, brambory, tchyně, děti, jo, tak no, takový pomůcky a časem se to člověk osvojí a pak už to dělá sám a ještě má pocit, že si to vymyslel, to je nádherný. Vlastně jsem jako řídil rodinu, jsem měl pocit celý život, jo? Ale když jdu do podrobností, tak je úplně jasný, kdo to řídil. Jo, a není to špatně, no. Měli jsme nějaký konflikt tak s dětma, tak jsem jim vysvětloval, jak vlastně, proč jsem 35 let se svojí ženou šťastný, jo? Protože věřím, že každý nápad, který moje žena vymyslí, je z Ducha Svatého, tak ho hned provedu, rozumíte? A 35 let nemám problém. A když náhodou to není z Ducha Svatého, taky to řeknu, ale taky to hned provedu, protože chci mít 35 let problém. Nechci mít problém. Že? A pak ona řekne, já vím, ty jsi to říkal. A víte, jak je to uspokojení? Tak ještě nějaký dotaz? Mně se to těžko tady pere prádlo před celým tím shromážděním, že? Tak možná. No. Co si myslíte o tom, když jako takový ten fakt, který holky mají tak v sobě obvykle, že musí vždycky začít kluk, třeba ten vztah. Jo. No je to lepší, víte? Potom ještě, jestli můžu něco přidat, tak potom o těch holkách, který prostě jenom potřebují být dobývány a který prostě ani o toho kluka nestojí, jenom potřebují cítit, že jako... Že je zájem. No já nevím, já vám řeknu jenom vlastní zkušenost. Já jsem v 6 letech požádal deváťačku o ruku. Ona se mě zeptala, co budu dělat, čím ji budu živit. Já jsem říkal, že budu farář. Ona říkala, ale faráři se nemůžou ženit u katolíku. Jo? A já jsem říkal, no to než já budu farář, to už se budou moc ženit. Jo? Nepřesvědčil jsem jí, pak mě odloudil nějaký 19-letý z Kolína, zlomila mi srdce. A pak 75 dívkám, co mělo ruky, nohy, všechny jsem požádal. Jo, fakt, jako až do nějakých 22 let. Jsem furt žádal někoho, jestli by si mě nevzal. Nikdo mě nechtěl. Jo. Takže nemám úplně zkušenost dobrou tady s tím dobýváním. Jo. Pak jsem naopak se rozhodl, že už nebudu se ženit, že žádná mrcha mě nezraní, protože jsem se strašně litoval. Že jo. Takže ta sebelítost, to je hrozná překážka k tomu zdravému vztahu. Takže jsem si říkal, že už ne, že budu řeholní kněz a vstoupil jsem do tajného řádu a byl jsem, jako tehdy za komunistů to nešlo veřejně, připravoval jsem se na kněžské svěcení. Oni to zrušili,
Takže já jsem nemohl to udělat, prostě ta komunita musela skončit, takže já jsem zůstal sám, tak jsem podle tradice pouštních otců se modlil a čekal, co přijde, jo. A potkal jsem manželku, jo. Ale protože jsem byl pořád hlavou ještě jako, že budu sám, jo, tak jsem ji na ní ani nešahal, ani jsem nic, jenom jsem se tak jako hezky bavili, jo. A ona nesnášela, když jí nějaký kluk hned začal oblapkávat a hned se chtěl líbat a hned furt něco, jo. Takže já jsem vůbec nereagoval, já jsem byl teď jak Ačko skoro, jo. Jak to, co to je teďka, jak se to jmenuje, binární, nebinární, jo. Takže jsem vypadal jako, že nic jsem měl, nebude. A to jí tak strašně jako zajímalo, jo, že nakonec na moji otázku, jestli se mě veme, si mě hned řekla, že jo, jo. Takže vlastně úplným opakem, tím, že jsem si vůbec o ní nezajímal, vůbec jsem se o ní nestaral, vůbec jsem nejevil žádný zájem, jakoby normálně jsme si povídali, tak jako byli jsme přátelé, ale já jsem jako měl tu hranici pevnou, nikam jsem nevstupoval, nepřekročoval jsem, nic jsem jí nesliboval, nikam jsem jí nezval, jenom jsme se někdy vždycky potkali prostě, nebo když to tak vyšlo, jo, a byla z toho, je to celoživotní vztah. Takže někdy to potřebuje člověk asi, aby se vyprázdnil, aby ty svoje představy o tom, jak to má být, tak aby opustil, třeba u mě. No a u ní zase prostě, kdybych já hned se na ní vrhnul, protože normálně, kdyby to bylo jako předtím, jak jsem otravoval ty holky, jo, při prvním rande bych se k ní přisál, že jo. Hned bych zkoušel, jestli mě chutná, jestli kontakt fyzicky je v pořádku, jestli mě jako slyším dobře, jestli čichám dobře, všechno bych to chtěl smyslama poznat, jo. A to bych ji vyděsil a v životě by si mě nevzala, prej. No. Takže těžko říct, co je dobrá rada, no. Někdy na zlato asi někdo potřebuje, aby byl dobýván, někdo potřebuje, aby nebyl dobýván. Je potřeba spíš jako čekat s takovým, jak čekáme na hospodina, tak trošku tak jako sála, být otevřený a ona ta pravá se jako objeví, nebo ten pravý. Ano. Jo. No, je to teďka narušené, víte, takže těžko se dá říct, jestli se to dá brát tak, jak to historicky vždycky bylo, že muž se staral jako o obživu a žena byla s dětma a tak, jo. Dneska je to tak, že klidně můžete být generální ředitelka vesmíru a manžel může být žena v domácnosti, nebo muž, tatínek v domácnosti a jako s dětma a nic se neděje. Psychicky se asi děje, jo, ale zase ty muži jsme vychováni ženami hodně, takže my v podstatě nám to vyhovuje, že nemusíme mít žádnou zodpovědnost, tak jenom ty děti a polivčičky a plínky posrany. A tak jako, jo, že vlastně jsme trošku tak jako jenom to a nemáme starost třeba o 280 nebo 280 tisíc zaměstnanců, kteří potřebují naše lídrovství. Jo. Takže někdo je zrozen k lídrovství, žena, pak ať to dělá, pokud je to muž, tak ať to, a si myslím, že se taky najdou, jo, ty lidi, že se potkají. A myslím si, že to je třeba na těch slavných párech vidět, když nějaká slavná osoba si vezme někoho, kdy to nevyhovuje, tak je to na tom krásně vidět, jak on strádá a jak ten muž třeba nezvládá to, že tu roli nemůže žádnou hrát, nebo chtěl by víc a nemůže a tak. Je potřeba o tom mluvit, je potřeba se o tom dohodnout, potřeba uzavřít kontrakt jako u všeho, domluvit se, jak to bude a pak to přezkoumávat, jestli to třeba po roce, po pěti letech, jestli to funguje a jestli není potřeba to předělat. Jo. Jinak je to jedno, kdo je šéf a kdo vydělává prachy. Akorát, že obecně jsme muži vychovaní, takže nám to vadí, že my nejsme ti, kdo jsou chlebodárci, že to je ta žena, cítíme se trapně, cítíme se manipulování. Jo? Takže možná, že prostě je potřeba jenom vyměnit partnera za někoho, kdo bude víc rezonovat s tou vaší, nebo s tou nějakou někoho představou o tom, no, nebo realitou, ne, možná představu, spíš realitou, jak to máte, protože přes tu se nepřenesete. To, co máte v sobě doopravdy, to moc změnit nejde. Jo, máme toho hodně, co můžeme změnit, ale máme toho hodně, co změnit nedokážeme. A je potřeba přijmout sebe takový, jaký jsem, ne fatálně, ne fatalisticky, jakože nic s tím nebudu dělat. Jako samozřejmě ten růst, ten mi je, to je doporučený, pořád se snažit zlepšovat, jo, ale zase to nepřehánět, no, jako nepřemodlovat se. Jak se říká, to je takový ten, už je konec, no. Tak prostě, abyste to nepřeháněli, správnou míru. Ne míru Kalouska, ale správnou míru, jako. Nebo kdo chcete.
jsem jeli s manželkou, tak jsem říkal, já už teďka, jak jsem na nějakých těch setkáních, snad tam někdo přijde na tu přednášku, protože naposledy tam bylo 5 lidí, jo, někde prostě, kam jsem jel jako 4 hodiny a přijedu tam, tam byl takový chudej, takový, jako všechno bylo krásné, bylo to nádherné společenství, jo. Ale tady jsem, jak jste se zaplňovali, tak jsem říkal, to snad ne, budu muset manželci říkat, ať se nepřemodluje už tolik. Pán Bůh zaplať, děkuju vám. My také moc děkujeme, co chci teda ještě jednou vyjádřit vděčnost, že jste za námi přijel. A možná, jestli máte nějaké dotazy, tak možná ještě přednášející bude tady k dispozici. A jinak určitě, kdo se to ještě nezjistil, tak jsou k dispozici.